Přestavbám se věnuješ už 9 let. Mm. A za těch 9 let, kolik jsi udělal motocyklu? Café Racer nemůžeš jako nazývat třeba Scramblera, že jo? To jako není ono, Café Racer je na silnici, jo? Ale to už jsem potom takový moc velký rasista. Stává se ti často, že ti zbývají šroubky? No, ty jsou náhradní. Ty potřebuješ svoje motocykly, který vytvoříš, homologovat? No. Třeba v Holandsku nemusíš na stroji mít ani blinkry, tam potřebuješ jenom přední lampu, zadní lampu, to je celý. Moc vás vítám u dalšího dílu podcastu v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dalším hostem je člověk, který rozřezává a zase smontuje motorky. Je to člověk a zakladatel značky Gas and Oil, kterou vlastní už 7 let a buduje v ní nový motorky a přestavby motocyklu jako takový. Vítám tě, Matěji. Ahoj. Je to Matěj Sisel, můj další host, s kterým se budu bavit nejenom o motorkách a o garáži, ale i určitě o dalších jiných věcech, který má rád, protože to je srdcový člověk v tom, co dělá. A první otázka, protože vím, že se motáš hodně kolem motorek, nejenom nových a nejenom starých. Mm-hmm. A jaká podle tebe motorka je ta nejkrásnější? Je to taková ta hraběnka, legenda všech motorek? Wow, no, ty bláho. Takhle jsem na tom nikdy nepřemýšlel. Jako o ženách už jsem se takhle naučil přemýšlet. Jako tam jako jaká je legenda tvého života? Vím, jako, která je přesně legenda nejkrásnější, jako to už mám doma. Ale v motorkách to je zrovna asi taková zároveň ta taková ta trošku jako uchylka, kdy víš, že prostě třeba ta garáž jako nikdy nebude jako úplně plná. Myslíš, že, jako, že není ani nafukovací? Není ani nafukovací, ale vlastně není ani jako možný, aby tam nikdy nic nechybělo. Že vlastně vždycky budeš mít jako nějaký sen, nebo já budu mít vždycky nějaký sen, co by tam ještě jako mohlo být. A takže to takhle jako úplně asi není. A když jsem se tě zeptala tohletou otázkou, vybavilo se ti jedna motorka, taky ten blesk, záblesk, víš, jako ty, to by mohla být tahleta. No, spíš jsem si říkal, ty, jaký rok? Kde začnem? Tak kdyby Matěj začal? Já nevím, no, je to třeba ta Yamaha XT500, jo, to je jako nádherný stroj, který prostě ten motor, ten vždycky, když ho náhodou někam vyndávám z rámu a přenáším ho nebo ho nosím z ponku na ponk a nesu si ho, tak si říkám, je, ty seš hezkej. A tak třeba tady ten motocykl bych zmínil, jo, že bych tam jako, že by byl pěkný a zároveň je to takovej ten malej stroj, relativně prostě to má, že jo, 20 kW. A je to takový malý motocykl, který je schopný dát prostě hodně. Jo. A to mi přijde jako skvělý poměr. A takže ten bych jako zmínil jako takovou meku třeba toho týmí garáže. No. Mm-hmm. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. Já o tobě vím, že ty jsi studoval scenografii a animaci. Ano. Jo, jak tě to přiválo vlastně jako k motorkám? Věděl jsi, že to tam vždycky bude? Nebo naopak prostě ne, se to nějak jako vyskytlo z toho, co jsi vytvořil? Ne. Jako tam dlouho ty motocykly nehrály vůbec žádnou roli a až dokonce tak, že jsem o nich ani nevěděl. Jakože šli kolem tebe úplně? Ano, šli kolem mě. Já nejsem úplně ten kluk z vesnice, který jako vyrůstá přímo jako s motocyklem a tam jsem nějak tu příležitost neměl, i když jako víceméně z vesnice i jsem. A potom to nějak přišlo asi až v mezidobí, když jsem jako přemýšlel o tom, jakou vysokou. A nějak jsem se jako hledal, jak to tak jako ty mladí lidi, tady ten inkriminovaný věk jako dělají.
A nějak tam jako zrovna přišla těm motorek. Našel jsem se nějak jako u motorek. A jak ses tam vyskyt? Hele, nějak zrovna jsem se objevil u kamarádu, který přesně jako se tady tomu jako propadli a hned mi jako i ukázali a nasměrovali tím se směrem k těm starším motocyklům, protože mě od začátku ty nový stroje vůbec nic neříkali. Jo. Mě to pár kamarádů na tom jezdilo a já jsem si říkal, jo, jako dobrý, pěkný, jako jezdíš, dobrý, fajn. Ale věděl jsem, že to jako není to moje motocyklení. A myslím si, že každý se v tom motocyklení musí jako trochu najít. A já jsem se už od začátku našel vždycky jako v těch stařenkách a věděl jsem, že to je to, co mě najednou ukouzlilo. Mm-hmm. A tomu jsem tenkrát hodně propad, že z toho vlastně doteďka čerpám. A stařenky se datujou od kdy do kdy, prosím tě. Je to jako už jen nejlepší věk, nebo něco podobného? Ne, tam bych to vůbec nepřirovnával. Já si myslím, že tam jako od asi není, to bych asi neurčoval. A do je taky takový, jako, že je to hodně mobilní termín, a dá se různě přemysťovat a vždycky jenom záleží na to, jaká je to značka, jaký je to model té značky třeba. A víš sama, že jsou modely, které ta značka, že jo, se snaží nějakým způsobem dodržovat, ještě jako udržovat až do současnosti. A třeba u toho Monstra to tak bylo? Třeba až do té současnosti, do roku 2021, než vyšel nový Monster, že jo, bez pohledového třeba rámu. Ano, ano. Třeba tak. A tak toho bych nechtěl. No. Ale to se může v čase taky změnit, že jo? Ale jo, je to přesně tak. A ta historie jako třeba z toho jako udělá něco zajímavého. Ale já osobně mám třeba moc rád jako ty osmdesátky. Mm-hmm. Ty mě prostě jako baví hodně. Ne, čím mám, to je? Tím, že mají nějakou duši, nebo že to je lehce opravitelný, lehce vytvořitelný, něco jiného z nich? Myslím si, že je to relativně lehce. Já to zase nechci úplně znevažovat tu tvoji práci, naopak. To je jako neskutečná raubířina a umění. Myslím si, že to je takový mix trochu všeho. Jednak tam je ta výhoda, že v těch 80. letech už ten engineering a to, jak jsou zkonstruovaný, je naprosto dostačující pro to, aby si na tom prostě normálně jezdila a aby to fungovalo. Jo, už to prostě dělá všechno, co to dělat má a všechno, co jako následovalo do té současnosti, už je jenom jako zdokonalování a pilování do naprosté dokonalosti. Mm-hmm. Ale tady v těch osmdesátkách je to už v takový ten po té technické stránce jsou ty stroje tak krásný, že tě to jako dokáže svést a ty z toho máš radost a zároveň to prostě pro tebe jako jezdce není hrozně moc specifický. Mm-hmm. Ty starší stroje jsou už jako prostě ještě z těch sedmdesátek, už na tebe jako na jezdce vyvíjí takovej trochu tlak, že k ním musíš přestupovat i po nějaký servisní stránce a trochu specificky a specificky se na tom maličko jezdí. Ještě to třeba tolik nebrzdí ty první kotoučový brzdy, že jo, to brzdíš prostě zadním bobnem, který ještě jako je funkční a ten jednopístkový kotouč vepředu prostě jako ten nic moc, jo. Ale v těch osmdesátkách už jako ví, že když tam dáš prostě ty dvoupístky dopředu, tak už je to docela dobrý. Mm-hmm. A zkrátka je tam jako tady ta rovina toho, že mě prostě ten motocykl dokáže povíst, jako svíst moc hezky a nemám z toho nějaký trápení po té technické stránce. Pak je další stránka toho, že se to skvěle opravuje a jsou na to dostupné ještě díly, mm-hmm. což je super, protože přesně jako ty díly ulehčuje jsou... Ulehčuje ti to dost práci? Ano, ano. Mě to ulehčuje dost práci, protože takovej stroj já můžu zrepasovat a dostat ho vlastně na jeho zase začátek. Jo, toho, kdy najíždíš ty kilometry a najíždíš to vlastně téměř jako od nuly. Jo. A tak to je třeba super. A skočím ti do toho, kde hledáš díly, protože je to jednak jako samozřejmě určitě nějaký burzy. Mm. Nevím, jestli ještě existují Chotu sice, nebo další takový ty burzy legendární, na který se jezdilo, vždycky se šmelily ty díly náhradní. A nebo jestli to hledáš přímo u výhradního zastoupení pro Českou republiku, přímo ten díl podle VIN-kódu, anebo roku výroby té motorky, toho motocyklu. Jak to děláš? Je to taky, jako já to šmelím to, jak to jde. Píšeš
inzerát, ale hledám, scháním a kde čekáš. Se, kde se dá taky, a nebo už mám jako zase kamarády, a co mě znají a ví, že když se tamhle něco objeví, takže mi to dávají stranou, jo, a po těch letech už ty kontakty a jsou, nebo naopak jako nikdy nezbyde nic jiného, než že stará dobrá eBay a jako čekáš na díl, co ti jde ze státu, kde nikde ležel a zrovna mě se ho zachtělo. Takže je to jako kombinace a samozřejmě jsou tam jako nový díly, které ano, jako jsou od těch oficiálních výrobců, a nebo jsou ještě jako z jejich skladů, co mají třeba po Evropě, jo. A takže to jsou jako ano, ty díly se prostě a komponenty se takhle nahání všude možně, jo. Prosím tě, kde ses vzdělával v tom, že si vemeš nějaký díl, komponent a najednou to se skládáš tý motorce tak, jak by to mělo fungovat? Protože jsi říkal, že si k tomu vlastně neměl svoji cestu od dětství. Ano. Nevím, jestli taťka má teda určitě motorku, ale nevím, jestli je zdatný na ruce, co se týká mechaničiny. To musíš říct ty. Teď se směješ, takže si myslím, že úplně ne, viď? Ne, tyhle, táta jako, jo, jako rukama se živí a ty ruce levý nemá, akorát tam spíš jde o to, že on teda má asi, jak je to dlouho, 5 let starýho Tigra od Triumfu a on je přesně takový ten uživatel, co na to trošičku kašle, jo, víš, na ten jako servis. Říkám, táto, ty vole, ty gumy jsou už na hadry, to je ty teď jsem tě dával k Ježíšku před 3 lety, 4. Matěj, to je úplně dobrý. Teď táto, to stačí na moje ježdění, že jo? Přesně. Říkám, táto, vole, ty gumy, ty tě drží prostě na silnici, vole, jak ti to mám jinak říct, táto? A teď já tě mám rád, já to s tebou myslím dobře, vy, jak se úplně potáčí ty role s táta syn. Psychologie rodina, ale to se u nás stává taky. To je dobrý. Takže jako on je jeho jako tam to většinou končí tak, že teďkon zrovna bych mu to asi potřeboval sebrat, hodit to do auta a prostě udělat mu servis a pak mu to jako dobře, vrátit. Tak jsme vyřadili toho taťku, že ten ti asi úplně nepředal do vínku, co ano, se týká ano. Asi... Máš pravdu a tady o tom jako o té kompatibilitě jednotlivých dílů je to samozřejmě je to vydřený, je to vždycky zkušenost, která je vydřená. A člověk už, když třeba rozebírá nějaký stroj, tak se musí jako soustředit a vlastně vnímat, jak je poskládaný a že vlastně tady ten komponent můžeš vzít a zkusit dát něco jiného a bude to fungovat, nebo potřebuješ udělat takovou a takovou úpravu. A potom samozřejmě studuješ nějaký fora, potom experimentuješ a prostě... Takový přišel, viděl, zvítězil, a nebo naopak znova opakujem. Tak a znova a lépe. To jsou ty nejhorší, ale tím se zase člověk jako učí, nicméně je to trošku delší proces. Je to tak a je to zrovna takový to učení, který trochu bolí, no. Jako i ego... A nebo jenom prostě to zjištění toho času, že kolik si to promarnil vlastně a co si za to mohl dělat. Spíš tak, myslím si, že to ego tam tady zrovna v tom nehraje moc roli, ale spíš jenom to, že má člověk představu, jak to jako do sebe půjde a jak to bude fungovat. A najednou je tam to zklamání. A tak vždycky, když máš nějakou představu, že jo, která se nenaplní, tak jsi jako z toho zklamaná, což je trochu jako smutný. Já vždycky vidím toho mýho taťku v garáži, jak něco jako tvoří, nebo i ze z toho soustruhu se něco vysoustruží na tu motorku nebo na to auto. A teď vidím, že my máme teda auta pojmenovaný, nebo i motorky, a teď vidím toho taťku, jak je doma zkroušený, jak skoro má zlomený to srdce, že něco nefunguje, a tak jde do té garáže znova a znova a znova furt to testuje, až na popátý se to třeba jako podaří. A ten proces úplně vidím, jak je hrozně jako zdlouhavý. Jo, je to pomohla tak, ti v tomhle tom třeba nějaká odborná literatura? Protože v historii takové knihy byly napsané, samozřejmě o těch historických nebo starších, jako samozřejmě dobových motocyklech. Ano. Ale používal jsi něco takového? Hele, těma starýma knížkama jsem se jako, ještě teď si s nima někdy rád listuju, protože je to
Je to třeba pro mě dobrý předspaním, protože u toho člověk vždycky zaručeně usne. Když tam jako popisují ten proces, jo, a tady to udělejte a takhle a tady to a použijte takovýhle nástroj. Jako vždycky. A mně se to jako líbí, jako si tím číst a listovat, ale a dá se z toho jako asi čerpat trošku a trochu nabrat nějaká inspirace určitě. Ale už přece jen jako v momentě, kdy to chceš aplikovat na nějaký stroj, který je o 20 let jako napřed, tak to úplně nejde. Ale samozřejmě, že je jako super se tam domáknout třeba ty základy. Jo. Najednou tam popisujou složení výfuku a postav si prostě jako tam tenkrát nic nebylo a ten vývoj byl takový, jaký byl. A takže si spoustu lidí dělali ty věci a komponenty sami, třeba pro ty jako různý amatérský závody a právě tam třeba bylo jako zase jako si udělat vlastní výfuk, jo, závodní, aby se jako dobře vyplachoval a teď ti tam ukazují ty technologické možnosti, jak s tím výfukem, jako, jaký jsou řešení a to mi jako přijde dobrý a zajímavý a jako tam víš, že jako se na tom vejfuku zase jako nic nemění, jo, že furt je to vejfuk. A samozřejmě relativně tam nemůžeš nic moc pokazit, maximálně zvuk, jo. Že jo, že se někdo jako kolem tebe dost lekne. Přesně tak, ale samozřejmě už v momentě, když zase pokročíš o dalších 20 let a už jsi v současnosti, tak tady jako kdy máš jako katalyzátor, že jo, potřebuješ na svody dát určitě lambda sondu, a máš tam prostě nějakou homologaci na tom vejfuku. Euronormu, tak a potřebuješ třeba ještě jako do Rakouska, takže se dostat, že pod nějakých těch 96 decibel a takže jsou najednou úplně ještě jiný kritéria, co ti do toho jako mluví. No. Ty potřebuješ svoje motocykly, který vytvoříš, homologovat? Jak to máš vlastně? Musí projít určitě technickou kontrolou, jasně, aby byly způsobilí k jízdě na veřejné komunikaci. No ale co homologace a další jako věci? No. Ale jsou možná věci, když jsem se ptala, jestli chceš anebo nechceš něco zodpovídat, tak možná už to přichází. Možná. Ne, tam asi bych jako... asi bych tady jako zmínil, že my jako Česká republika jsme tady v tom takový maličko atypičtí a jsme prostě jako těžkej Balkán. Jo? Obecně, ať je to technická kontrola jako taková, jako institut, ať je to DEKRA, tak všechny tady ty věci jsou tady prostě trošku hrozně předpotopní. A když se podíváš, přestože jsme v Evropské unii a podíváš se na ty okolní státy, tak tam to mají podchycený mnohem líp. A kamarády, co tam mají, kteří tam staví motocykly, tak nikdy nemají problém to oficiálně dát. Zlegitimnit. Ano, zlegitimnit, jak říkáš. A tady je to prostě jako problém. Jo. A zároveň je jako srandovní, jak i v té Evropské unii jsou státy, který vlastně každý stát to řeší, ty motocykly podle sebe. Jo. Třeba v Holandsku nemusíš na stroji mít ani blinkry. Tam potřebuješ jenom přední lampu, zadní lampu, to je celý. Jo. A dodržet jako ještě nějak rozměry kol, po případě se tam změní ty rozměry kol, když je změníš. A to je prostě všechno, což je jako... jako sranda. Jo? Němci to mají zase nějak, ten řeší ten týf a zapsání do týfu, Rakušáci to mají zase jinak, ale jako všude to má nějaké řešení. Všude to má teda, přestože jsme teda všichni v té Evropské unii, tak všude to je jiný, což jako já bych si myslel, že by to mohlo být stejný a u nás je to bohužel úplně jako jiný. U nás je to spíš takový, že to funguje jako na papíře, ale bohužel ta realita úplně nefunguje. A víc bych asi o tom nevím. Ale je to smutný i v tom, že třeba když si přivezeš nějaký historický motocykl, třeba jenom ze 70. let z Belgie, který tam byl oficiálně na značkách, a máš od toho velký malý techničák, tak vlastně ten jejich velký malý techničák obsahuje jenom nejzákladnější údaje. Máš tam vinko, je tam rok výroby a to je víceméně všechno. Neřešíš barvu rámu a dalších jiných komponentů. A tady všechno, tady v Čechách potřebujeme tlak na nápravu. A takovýhle všechny sračky trošku. A najednou je problém. Jo? A přitom jako by si zase jako like nebo i jako z logické
z logiky věci člověk říkal, ty vole, jsme všichni v té Evropské unii, jsme tady kousek od sebe a najednou jako jenom přihlásit tady ten stroj je problém a tamhle někdo jako za dveřmi napřehuje ruku, abych tam skládal nějaký bankovky a proč to mám dělat, že jo, jako když by to všechno mělo tady jako fungovat, ale bohužel prostě tady to je jako ještě takový jako před opicema a já doufám, že se to nějak jako změní, no, trošku. Věříme určitě všichni, ale pojďme otočit trošku takovou ze zkroušené nálady do té takové optimistické a zkusím tě navnadit, jaký pro tebe bylo poprvé říznout, rozřezat motorku tak, aby si ji mohl najednou složit do toho svého obrazu. Mm-hmm. Hele, pro mne to první řezání mýho tenkrát SRK, to byla jasná věc. To bylo, prostě, bylo jasný, že ji řízneš? To bylo úplně jasný. Se všechno věděl už od začátku, že to jako nemůže takhle zůstat. A že to určitě jako ta sériová podoba by vůbec nic neříkala. Jako říkala mi, jo, to je dobrý začátek. Mm-hmm. Z toho se dá. Pojďme na tom zapracovat. Ano. Tady na tom pole jako by mohlo něco vyrůst. A takže já jsem jako se vůbec nějak nebál. A i když tenkrát v té době jsem do toho dal jako všechny možné peníze a snad jsem si ještě nějaký půjčoval, tak to stejně jako nemělo nějaký vliv toho, že bych jako se ještě víc třeba bál nebo zdráhal se použít jako řeznej kotouč a věděl jsem, že to prostě jako je nevyhnutelný. No. Dějou se u tebe věci náhodou anebo to máš jasně promyšleno? Určitě se dějou věci náhodou. Náhoda je super věc. Jakože něco svaříš a řekneš si, sakra, tohle jsem netrefil ten správný úhel a najednou, ty, ono to není zase tak špatný. No to jsem na ne. Zkus dát nějaký jiný příklad. To zrovna ne, ale spíš ono takhle, každý ten, asi bych to teda měl přiblížit, každý ten motocykl vlastně, co nedělně děláme, tak vlastně mu předchází to, že má vždycky vizuální návrh a má technický návrh. A takhle, když právě vzniká ten vizuální návrh, teď třeba pracuju na svým prvním Harley 48 a lámu si tam nad tím hlavu, a tak tam přesně je jako ideální prostor pro ty náhody a mám je moc rád. Jo. Stalo se, když jsme třeba dělali toho nového bavoráka, toho R19, tak vlastně, když se na ten náš projekt podíváš, na ten náš motocykl, tak si vlastně a trochu ty motocykly máš nakoukaný, tak vlastně koukáš, že ta nádrž je z XJR-ka. Jo. A to přesně jako vzniklo jako náhodou, kdy jsem právě si potřeboval tam nějak nádrž přeložit a měl jsem tam rozebranýho toho R19 odstrojenýho a říkám, tyhle, tady to zkusím hodit. A najednou jsem si tam položil tu nádrž a říkám si, tyhle, ono to tam vůbec jako nepasuje po té technické stránce, úchyty, tady předělá to načerpadlo, všechno možné, ale tyhle, ta venkovní skořepina do prdele, to tam úplně přesně sedí. Tady ty úhly s tím rámem, tady to, ta dílka, tyhle, takže jako, to byla jako superová náhoda a nenapadne tě to prostě, hele, mám tady R19 a dám tam XJR-ko. Máš takhle víc náhradních dílů a věcí podílně a takhle si to montuješ z jedné strany. Je skvělý mít ten itinerář. Stále jako na něm pracuji, je vlastně bezednej a furt jako s ním o věcech, který bych tam chtěl mít, protože jsou přesně jako, já nevím, například stará huskvarní nádrž, jo, která je prostě nádherná, to je umělecký dílo samo o sobě. A v momentě, kdy jako máš tu čest to jako zakomponovat do nějakého projektu, jak je to super. A je skvělý, když ji máš a vlastníš a můžeš přesně ji tam jako umístit, přemýšlet na tom v tom reálném světě a není to jenom jako z fotek a není to jenom jako, že si to skicuješ a říkáš si, jo, zřejmě to tam půjde. Jo, takže ten itinerář je skvělý mít a mám ho a chtěl bych ho mít teda ještě propracovaný. Ale takže ty si děláš jak vizuální návrh, tak i ten technický. Ano. Ale samozřejmě, protože k tobě dávají zákazníci svoje motocykly na tu přestavbu, oni musí mít taky nějakou představu. Jakým způsobem se to dá skloubit tak, aby se obě dvě ty představy protly? Je to tak, že to je neustálá diplomacie a neustálý vlastně nějakým způsobem jako laborování? Jakým směrem to vlastně jako půjde? Jo, je to... Je to vždycky jako zajímavý, protože někdy ty zákazníčci přichází jako s
myšlenkama, které jsou jako třeba zajímavé, ale jsou úplně jako nereálný roubovat na stroj, co se jim líbí. Jo. A někdy jsou to věci, které mě naopak jako chytnou hned od začátku, někdy jsou někdy mi dají tak volné ruce, až to nečekám. Mm-hmm. Jo? A řeknou, hele Matěj, to prostě jako... Je to pro tebe to... lepší, ta volná ruka, nebo je to lepší to svázaná? Je to těžký. Jo? Třeba u toho Harley tam mám teďkon docela volnou ruku a jsem za to hrozně rád. Mm-hmm. A vnímám to jako velkou příležitost udělat jinýho Harley, který než zatím jako byl, ale zároveň je to pro mě tyhle jinýho Harley, tyhle, a teďkon to tam jako... Vlastně prvního, kterýho dělám. A teďkon to tam jako obcházím, rozevírám studio a říkám si, ty kráso, tyhle, co jinak, ještě tady, jo, někdy je to, někdy je to o tom nápadu a je to fakt jako, ten proces je fakt náročný. A někdy naopak je to tyhle stroj, který přesně přijede na dílnu, ten člověk tam něco řekne, já něco řeknu, pak se shodneme a hned jako od začátku vlastně cítí, že naprosto přesně víš, jak to bude vypadat. A ještě jako tam potom třeba řešíš barevné kombinace a víš, že chceš mít jistotu, že třeba tu barevnou kombinaci, kterou si nakonec jsem nakonec zvolil jako finální, takže chci mít jistotu, takže vypracuju třeba ještě 4 další, abych věděl, že tady to je fakt dobrá a že to je skutečně za ne náhodou, ale že tu náhodu mám jakoby odůvodněnou a mám ji vypracovanou, abych věděl, že tohle to přesně řešení je jako geniální. A takže takhle nějak, no, to je s tou náhodou a takhle to mám rád. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Já jsem koukala, že u každého vlastně svýho návrhu máš nějaký příběh. Takovou tu omáčku. No. Omáčku to zlehčuješ. Ne, to nemyslím jako omáčku, ale jestli se to vzniká jako na začátku, takže bys tomu dal ten příběh. Mm. A nebo vlastně až po tom procesu, který bude trvat asi nějakou dobu. Jak dlouho trvá ten proces? Jo, je to různý. Je to půl roku, jako, bavíme se, no, rok? Bavíme se o tom, že nejčastěji je to třeba 5 měsíců, ale jsou tam jako projekty, které jsou tam jako rok a půl. Tam byl třeba ten R19, to bylo jako náročný. Takže ten příběh máš už na začátku, který by mohl být, proč mám vlastně tahleto barvu, a protože byla tahleta barva na Dakaru, anebo je to až na konci, kdy to vlastně vznikne ten motocykl a předáváš tomu svýmu zákazníkovi? Ono je to vlastně tak, že od začátku až po ten úplný konec se to vlastně jako protíná. Vyvíjí. Jo, ten příběh jako s tím procesem, jo? Že už na začátku například teda, když jsi zmínila ten Dakar, jak jsme dělali to NX 650 a je tu skvělou Hondu, tak vlastně na začátku k nám přijel prostě takový jako motocykl zdecimovaný, takový poničený, pochroumaný, hrozně zvláštní a já jsem se ptal toho človíčka, tyhle, proč je to takhle a on mi říkal, že mu to ukradli. Aha. A půl roku s tím nějaký zlej člověk jezdil a normálně mu to z letní ukrad, polepil si to takovýma jamajskýma barvama a nechal si tam i tu původní SPZ-ku. A potom, takže jenom změnil design. Jo, a udělal si tam teda takový bypass na startování a po půl roce vlastně měl nějakou nehodu a nechal to ležet někde ve škarpě, policajti to našli, zjistili, že je to kradený, nechali to někde zase asi 4 měsíce stát na tom parkovišti, kde na to pršelo a všechno. A potom se jako volně tam se prej nedokázali spojit tady s tím zákazníkem, tím původním majitelem a potom nakonec se jako se s ním podařilo spojit a ten motocykl on si vyzvedl a přivez k nám. A najednou tam prostě takhle jako zdevastovaná tady ta Honda jako stála a přesně si říkáš, ty vole, to je jako už jako příběh, jako přesně tady to začíná a tak má to takovejhle základ, tak jak ty si to pojmenovala omáčka, jo, ta omáčka má už takovejhle základ. A na tom vždycky ale záleží, víš? Jo. Tím samozřejmě, to není jako pokud to má být dobrá omáčka. Samozřejmě, jo. A k tomu musí být dobrý základ. A potom už přesně to nějak jako se jako prolíná, no, celým tím procesem, že přesně jako na začátku zákazník řekne, hele, ten starý Dakar a ten Terry Sabiene, já jsem tam na té poušti byl a mně se to líbí. A já řeknu, OK, dobrý.
Mm-hmm. Tak jo. A přesně jako potom najednou jako ladíš tam ty barvy a takhle nějak to jde celý v tom procesu až jako do toho závěru a ten příběh furt tak jako zkrátka je to přesně jako krajina na cestě, po který jedeš. Jo? Mm-hmm. Je tam přesně takhle jako furt přítomná a někdy se ti trochu zdálí, někdy se ti zase přiblíží. No. Hele, přestavbám se věnuješ už 9 let. Mm. A za těch 9 let, kolik jsi udělal motocyklu? Oh. Máš je spočítaný? No, já vždycky přemýšlím, jak to počítat, jo, protože jsou tam samozřejmě stroje, které se dělaly hrozně jako z píky úplně jako ze šroubku a jsou tam motocykly, které byly na tu úpravu jednodušší, jo, že se jednalo o nějakou lokálku trošku. A pojď číslo. 33. Hezky. No a je to vlastně vytvoření nějakého svého vlastního dítěte, je to tak? Je to takové jako, vytváříš mu rodokmen, jo, a máš rodnej list. Jo. Jaký to je vlastně ten finální motocykl? Já jsem teďka přemýšlela, jakým to je jako honosným, protože i pro mě to je jako krásný mít vlastně motocykl doma a žít s ním ten svůj život. Jaký to pro tebe je, když žiješ s ním svůj život a vlastně ho vytvoříš, tak ho předáš tomu majiteli? Hele, je to skvělý. Jako, to je jako moc krásný. Je to skvělý pocit a třeba vůbec mi nevadí to předávání, jakože bych měl problém třeba říct, ty vole, už to tady stát nebude a už se na to dívat nemůžu, už se na tom neprojedu. A tak to tak není. A i když možná u někdo. Ale je to jako práce taky, že? Ale je to samozřejmě taky práce a musím říct, že tam prostě mě baví ten proces. No. A v momentě, kdy jako se zase takhle za nějakým strojem zavřou dveře, tak se těším na to, do jakého motocyklu se zase můžu pustit znova. A asi i najednou ten motocykl, co tam mám jako nový, tak je zrovna asi ten můj jako oblíbený. Mm-hmm. A zrovna ten, který jako vím, že prostě je to teďkon o něm. A takhle jako se zase jako na to nacítím začínáme zase jako znovu čistý list. No. Já jsem u tebe v garáži byla někdy minulý týden a v centru té garáže tam stojí Moto Guzzi Le Mans, kterou si postavil. Ano. A je tvoje? Ne, máš ne, nějakou ne, motorku, ne, která ne. Je tvoje? Jako mám pár strojů, co jsou mý, no. Dobrý. Jenom jestli je všechny jako nerozdáváš, neprodáváš nebuduješ pro někoho jiného. Jsou tam dvě Moto Guzzi. Jedna je moje, jedna je zákazníka. A teda ta moje, to je jako Kovářova kobyla. To je jako moje hata titla. A to mám rád. To je ten italský traktor. Tak na to asi nedám dopustit, no. Když teďkon zrovna, jo, teď mě tam blbne elektrika. Ale jsi kamarád s elektrikou, nebo nejseš? No, ta elektrika je vždycky výzva, jako velká. Elektrika, a když děláš elektriku a když děláš motor, tak se musíš vždycky soustředit furt. Mm-hmm. Od začátku do konce, všechno, co děláš, musíš prostě dělat soustředěně. Když tvaruješ plech zrovna, nebo tam něco vaříš taky, jako musíš dávat pozor, hlídáš si to, ale u té elektriky a u toho motoru. Když čtyřválec ti najednou pojede jenom na ty třiválce, tak si říká, že je někde něco špatně. Jo. A nebo kam jsem měl dát tenhle šroubek, co mi zbyl, ten je asi náhradní. Ale stává se ti často, že ti zbývají šroubky. Jo, ty jsou náhradní. Ne. Ty nepotřebuju. Zahodíš za sebe. Ty jsou rezervní. Ne, jako je to odlehčení, že jo, najednou. Ty vlastně, ono se říká, že ještě mi nastíň Café Racer. Ano. Ono to je odlehčení vlastně těch motocyklů původně, jo. Původní myšlenka je ano, taková, ano, že? Ano, ano, jo, to je ten vlastně ten termín vznikl na konci druhé světové války nebo po druhé světové válce v Anglii, kde přesně jako v té době to byla motocyklová velmoc a ti kluci mladí
rockeři tenkrát ne, protože by poslouchali rock, ten ještě asi úplně nebyl, to byl maximálně rock and roll. A zakázaný vlastně, jestli znáš ten film Piráti na vlnách, tak vlastně tam vidíš, jak ta hudba byla zakázaná a to byla i ta hudba těch Coffee Racerů. A tak si přesně jako ty motocykly upravovali, protože ono mi přijde, že i ten samotný akt upravování motocyklů, to je jako něco, no, takový co, punk. Co jednak je punk, ale jednak si myslím, že to provází celou tu motocyklovou evoluci už od samotného začátku, kdy se ten sériový stroj začal vyrábět. Protože ten bike, když trochu odbočím, je taková ideální platforma prostě pro to si ho nějakým způsobem zdokonalit, nějakým způsobem už jenom... Dát si ho k obrazu svému. Obrazu svému, anebo i po té technické stránce, že víš, že na tom chceš jet někam hodně daleko a přiděláš si tam kufry nějaké, nebo že si to upravíš, aby přesně jako poladíš si tam... Poladíš výkon, jo. Poladíš výkon a je to zkrátka takový mnohem... přístupnější oproti autu. Jo? To auto prostě je, není taková sranda, i když jako motocykl taky ne, ale to auto je prostě pro mnohé a v dnešní době už tuplem, to každý jako málo kdo už ví, že tam je vůbec nějaký motor. Jo? A teď, jestli to jezdí na elektriku, nebo jestli to jezdí vlastně na naftu, co tam do toho má nalít, jo? Nikdo neví. A u těch bajků je to přesně takový, ta platforma je taková hodnější. A takže ne, že by se motocykly nepředělávaly před koncem druhé světové války, ale určitě jako tady v ten moment toho, kdy těch motocyklů jezdilo hodně po té Anglii a kluci si to začali předělávat a dělat si z toho přesně takový ty pouliční závodňáky a snažili se z toho vždycky dostat 140 km v hodině, to byla ta velká kachna, tak tady jako vlastně lítali, tenkrát už v Anglii stavili ty rychlostní okruhy a oni na těch rychlostních okruhách byli takový motoristy a právě se jim říkalo kafe a v tom motoristu většinou býval jukebox a v tom jukeboxu byl ten zakázaný rock'n'roll a kluci právě jezdili tady po těch putikách, kde si pouštěli právě ten zakázaný rockec a zkoušeli jako jezdit mezi těma jednotlivýma motoristama, než ten skladba dohraje a takhle prostě jako divočili a na základě toho vznikl ten pojem toho Café Raceru. A vlastně je to přesně jako o tom ten stroj, ano, je to různý výklad. Jo? Teď ten pojem už je hodně zmarketingovaný a zprofanovaný, že jdeš tamhle do nějakého obchodu s hadrama a vidíš tam tričko najednou, na kterým je Café Racer. A kupuješ, jo. Takže je to takový a všichni jako teď ten Café Racer mi přijde, že i ty výrobci současných motocyklů na to hodně dávají. A je to zkrátka trochu zprofanovaný, protože Café Racer nemůžeš jako nazývat třeba Scramblera, že jo? To jako není ono, Café Racer je na silnici, jo? Ale to už jsem potom takovej moc velký rasista. A nicméně jako tam vznikl tady ten pojem a je to právě o tom ten stroj jako co nejvíc prostě uspůsobit tomu, aby jel nejrychlejc. Odlehčit ho, poladit ten výkon, snížit udělat tam ještě tížiště. Tak udělat tam ten posed, aby si na tom prostě, aby to bylo co nejvíc nepohodlný. Ty jsi na tom co nejvíc trpěla a samozřejmě to bylo co nejvíc aerodynamický. Jasně. Hele, zmínil jsi trošku Scrambler, protože to je další pojem, který se hodně objevuje nejenom v dnešní motoristické komunitě. Jo. Zkus divákům nějakým způsobem udělat rozdíl nebo nastínit vlastně Scrambler versus Café Racer. Oni jsou to vlastně dvě takový, že jo, základní kategorie, dva největší pilíře, které se potom dají různě ještě škatulkovat a těch škatulek je nespočet, by se tam taky asi mohl říct. Nicméně ten největší rozdíl oproti kafáči, ten Scrambler je prostě terénák. Je to motocykl do terénu a ten fenomén vznikal stejně jako ten Café Racer a už tenkrát právě zase v té Anglii nebyli všichni kluci, že potřebují jezdit po silnici nejrychleji, ale byli tam přesně kluci, musíš být tamhle, co nejrychlejc a je jedno, kudy jedeš. Jo. Takže přesně jako tu ránu se to upravovalo tak, aby když tam pojedeš přesně jako přes to pole a pojedeš přes ten les a přes tu rokli, tak aby si tam neskončila, aby si to všechno projela a přesně vznikal tady ten Café Racer, tady ten Scrambler. Co je pro tebe bližší? Hele, u mě se to vlastně točí hrozně moc. Je to podle nálady, nebo je to podle životního období? Asi spíš toho životního období.
i ta nálada, ale vlastně mám rád jako oba, ale začínal jsem jako, že jsem měl hodně rád tu silnici, mm-hmm. takže ten Café Racer a serpentíny a nepohodlný, ale potom jsem třeba propadl tomu terénu, že ho vlastně mám moc rád a mám rád tu svobodu v tom terénu a líbí se mi i ten faktor jako toho cestování, což najednou, když máš jako kafáče, jako prostě poličního závodňáka, je trochu komplikovanější mm-hmm. a někdy maličko nepohodlnější, takže se mi líbí i přesně potom je to takovej ten něco mezi, mm-hmm. kdy máš přesně jako nějaký cestovní stroj a je to třeba takový tracker, se tomu může říkat, a je to udělaný na tom, že taky ten balanc mezi oběma. Ano, ano, že to třeba ještě není tak nepohodlný. Jo. Jo? Ale zároveň, že tam nemáš úplně jako pneumatiky do největšího bahna. Jo? Mm-hmm. A je to trochu na silnici, ale sedí se na tom rovně. Jo, ale je to takový přesně mix. A to mě třeba baví, protože to cestování na tom stroji je jako obor sám o sobě a je to moc hezký. No. A zmínil jsi, Matěj, že každý na sobě má minimálně značku Café Racer nebo no možná v dnešní době Scrambler na oblečení, ano, že to můžeš prostě kdekoliv koupit. Jo. Ty máš na sobě Gas and Oil. Ano. Je to víceméně podobná myšlenka. Protože o tobě vím, že máš brand. Ano. A zároveň děláte hezký oblečení právě i pro tyhle ty lidi, kteří nechtějí mít na sobě jenom Café Racer, ale chce to mít nějakou myšlenku hlubší. jo, máš pravdu. Je to tak, že je to takovej, já jsem to viděl v zahraničí, kde vlastně mm-hmm. jsou ty dílny, kde se staví ty jedineční bajky a do toho tam právě jako kluci si přesně jako dělají nějakou svoji edici triček a díky tomu, že mě ten tvorba nějaký grafiky a tvorba vizuálu a řešení toho, jak to vypadá, hodně baví, tak mm-hmm. přesně je tohle pro mě zase jako další platforma, kde můžu, jako když náhodou mám nějaký čas, ho tam prát a zase mě jako takhle vytvářet a líbí se mi to spojení přesně s tou značkou a s těma motocyklama. A tak, no. Hezky. Takže se každý může třeba oblíknout do vaší značky a může mít takovou tu, protože jsem si všimla, že tam máš i ček a je to o tom vlastně jakoby ruční práce České republice. Přesně tak a líbí se mi to občas jako kombinovat nějaký motivy, který můžeš mít nakoukaný, spíš by si čekala, že to bude z Kalifornie mm-hmm. a najednou je to v kombinaci s tím lokálním, jo, to, že to je prostě český. A já nejsem asi nějaký jako velký patriot, ale jednou jsem tady. A chceš, aby po tobě něco zůstalo, viď? A ty silnice tady máme hezký někde. Mm-hmm. Nepočítám Středočeský kraj teda. Odkud pocházíš? Já jsem z jihu. Aha, a jich znamená co? Jich je Český kolem Brna? Krumlov. Jo, Český Krumlov. Až. Jo, takhle až. Jako byla jsem tam někdy. Jo, správně. Jasně, mám tam projezdeno na motorce, ale... No tak víš, že tam třeba ty silnice jsou super. Že? Mm, ten asfalt, jakmile jako překoneš prostě Jihočeský kraj, nebo ocitneš se v tom Jihočeském kraji, tak je prostě jako nádherný. A tam jako silnice do mezi pole největší šoustky a asfalt tam máš, že by si z něho mohla jíst. Mm. Hele, Matěj, prosím tě, pověs mi, když už máš čas nějaký, mm-hmm. nedej mm-hmm. bože, ne, a nechceš ho investovat do své drahé ženy, ale vytvoříš nějakou myšlenku, protože každý se touláme hrozně rádi. Mm-hmm. Kdo jsme objevili motorky jako takový, tak se mm-hmm. strašně rádi touláme. Jaký je tvůj ventil na to, že najednou by si chtěl třeba sednout na tu motorku a odjet? Daří se ti tohle? Touláš se? Hele, jako je to někdy méně, než bych chtěl, protože mm-hmm. Kovářova kobyla, no. Takže jako nemám toho tolik na ježdinu, než bych chtěl, ale když už, tak jako jo, tak se mi daří. Jezdíš sám, nebo jezdíš s někým? Ale já jsem ten jezdec, který je asi otevřený každý variantě. Mm-hmm. Jo? Já, když už konečně je právě ten čas, tak vím, jako, že chci jet a že už jako stroj mi jede. Já už jsem oblečený a přesně jako vím, že jako razím a už mi je to asi jedno úplně jako kam a s kým. A jenom vím, že přesně je to jako člověk, co mi musí nějak jako sednout ideálně tempem trošku mm-hmm.
A tak to je jako pro mě takový, že si jako říkám, hele kámo, dobrý, tak pojď. Jo. A, tak jo, já tě vezmu na milost a pojedem spolu. Srandu. Hele, já jsem koukala, že máte každoročně velký útěk. Co ano. To znamená? Jo, velký útěk. To se zbalíte útěk. Jako grupa kluků? Ne. Kdokoliv? Kdokoliv. Je to genderově neomezený. A... Začíná mě to zajímat víc. Jo, ten velký útěk, ono to vzniklo vlastně úplně jako spontánně, že právě my jezdili na, takhle. Jo, objevovali se na základně čím dál víc jezdci a přesně, nechceš udělat nějaký výlet, my bychom někam vyjeli. Jo. A já jsem si říkal, ty vole, to je jako zajímavý, tady jako všichni prostě by chtěli někam vyjet, chudáci sami někam nevědou, což nevím proč. Ale to je normálně fenomen. Tak říkám, dobrý, tak něco. A takhle to vznikalo. A ono je to svým způsobem ještě furt jako docela čerstvý, protože byly asi 3 ročníky teprve, jestli se nepletu. A ten první vlastně to bylo takový jako právě úplně jako na blind. A s paní, hele, tamhle ta louka, asi tamhle ten lom, to by nemusel být špatný, ale neřešila se žádná administrativa typu jako nějakého povolování, dovolování a podobně. A tamhle ne, no dobrý, tak jedeme dál. A bylo to fakt takový. Tenhle ten rok vlastně, který už pomalu končí, tak tady to léto byl poprvý jako velký útěk, který byl jako organizovaný. Už v tom slova smyslu, že právě se jelo jako na cílovou destinaci, která už byla připravená, kde už bylo jako nějaký basecamp a byla tam, já jsem tam dělal nějakou večeři a už to bylo takový, jako takový, že to nebyl takový punk, už to bylo takový víc na úrovni a takhle se to trochu proměnilo. Ale zároveň jako já osobně, když mám tu možnost jako vyjet s kamarádama, tak přesně jako si hodím za sebe jenom jako spacák, deku a neřeším. Jo. A když se vrátím zítra dnes nebo pozítří. To trochu řeším, ale třeba neřeším, jako kde budu spát. Jo. Že přesně jako jedu a někde se něco objeví a když ne, tak jedu dál. Jo. A nejedu úplně jako podle recenzí na kempy. Jo. A tak to mi přijde, že proto na tom motocyklu právě to, co se na něm dá hezky jako zažívat a to jsou přesně tady ta úplná nesvázanost. Když jsi v tom autě, tak už potřebuješ přesně jako zaparkovat někde toho místa víc. Jo, jedeš tam těma 4 kolama, takže jsi řešíš, jo, jestli právě jsi vidět, jestli to někoho sere, nesere a jestli tam máš jako povolení, nepovolení. A že když projedeš už nějaký zákaz vjezdu, tak už to vypadá divně. To na tom bajku prostě se furt ještě tady jako v té naší zemi dá nějakým způsobem prostě to lehce třeba porušit a když jako je člověk normální a já si myslím, že svým způsobem jsem, tak že tam jako člověk vždycky po sobě uklidí, nezůstane po mně bordel, nevořu mopedem na zasetým pole a podobně, tak v nějaký tady tý s nějakým tady tím ohledem se přesně jako dá zažívat to krásné dobrodružství, že se najednou ocitneš někde, kde by si s autem prostě vůbec jako se neocitla a seš tam s tím strojem a uděláš si tam ten oheň a koukáš na ty hvězdy. Koukáš na ty hvězdy a vyplachuješ tu hlavu, no, což prostě potřebuješ. No. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Mám na tebe pár otázek, takových rozřazovacích, protože už se na ně těšíš, viď? Se probírali, jestli jsi sledoval nějaký podcast náš předtím. A řekni mi, koho jsi sledoval zrovna. Mám rozkoukanýho Libora. Libora Podmola. No, tam se máš na co těšit. Nebo minimálně tam byly dost akustické věci. Okay. A vyber si jednu z nich, případně když budeš chtít rozvíst, klidně můžem rozvíst. Okay. Protože spousta krát se stává, že člověk takový nerozhodnej, co si zrovna vybere. Takže jednoválec nebo dvouválec? Oh. Že by to už nastalo?
No, tady přesně jako záleží, no. No. Jako já bych byl určitě jako pro jednoválec, že jo, ale... Hele, já vždycky říkám, kupte si jednoválec, protože ten vám nikdy neřekne, že nejede na válec, že jo, protože už pak nejede vůbec. Tak no, ale samozřejmě jako má to svý úskalí. Já, mm-hmm. jako, já zase doporučuji ten jednoválec všem těm klukům, co si chcou ten motocykl sami předělávat, mm-hmm. protože je to a jsou třeba ještě trošku tím svým customovým světem nepolíbený, protože to je prostě praktický. Máš tam jeden válec a v momentě, kdy oni chcou dělat takový ty standardní zásahy, jako vyměnit vejfuk, vyhodit úplně do prdele airbox a dát tam mm-hmm. otevřený sání, tak naladit ten dvouhrnek, tříhrnek, čtyřhrnek, není prdel úplně. Ale ten jednohrnek, to je jako jeden karbík, jeden pár trysek, jo, to se prostě mm-hmm. dá a i ten like to prostě může zvládnout. Takže jako z toho důvodu to doporučuji zákazníkům, kteří vytváří se ty stroje. Svoje customy? Ano, svoje customy. A já, jelikož jsem na tom vyrost a přesně takhle jsem tady tu cestu absolvoval, tak ten jednohrnek, já ho mám furt moc rád, jo. Mm-hmm. Ale jako, co si budeme povídat, když už chceš jít někam dál, tak on se může jako unavit, že jo. Je to no, taky jasně, jenom prostě. Jenom jeden, je to jenom stroj. Je tak to většinou se... No, nechci teď narážet na jako jednu značku, ale poměrně dost často se unavuje ten jeden. Ano, je to tak. A ve dvou se to lépe táhne, no, takže. Ale stříkačka nebo nakopávačka? Hele, určitě nakopávačka. To ten za mě určitě. Jako je fakt, že tu stříkačku teďkon třeba v momentě, kdybych si měl koupit nějaký ostrý enduro, tak možná, že bych jako šel do té stříkačky, protože najednou tam máš ten elektrický starter, seš v nějakém výjezdu a nakopává tam něco, nebo uprostřed brodu, když ti to zhasne, je to trochu něco jiného. A tak tam bych třeba asi tu stříkačku jako volil, ale na silnici a na nějaký lehký offroad, tak vždycky nakopávačku. Mm-hmm. Montérky nebo dres na motorku? Montérky. Tam je to jako takový... Jo, já těch hadrů obecně líp. Moc nemám. Jenom montérek, jo? 13 klíč nebo imbus? Hele, asi ten imbus, no. Mm-hmm. To je taková ta stará generace. Asi ten imbus, já ho mám rád v tom, že... líp se, nevím, no, nějak mě to k němu víc táhne. Mám radši obecně ty imbusy, no. Tak jdem na kleště nebo kladivo? Tak to jsou jako oba dva předměty, které mám oba jako moc rád. Já jsem měla třeba ve své domácnosti první kladivo. První kladivo, jo. Mm-hmm. To byl první můj, já jsem neměla snad ani lžíci ve svém prvním bytě a aha, bylo tam kladivo, co jsem dostala. Takže... Já už jsem se s tím setkal, že jsem teda místo kladiva používal všechno možný, jo. Že jako být se dá jako kde čím a už jako ať vemeš kamen nebo vemeš knížku nebo vemeš ráčnu a nějak do toho prostě mydlíš, no. Takže abych si vzal ty kombinačky a kladivo dobrý. Nějak prostě potom zaimprovizujem. Hele, řezat nebo kompletovat? Hele, to je jako řezat jako s rozumem a kompletovat s ještě tebe? Větším. Já bych asi radši jako... Radši řežeš nebo kompletuješ? Asi... Vidíš, když to už tak jako těžký. Kompletu, tak už to vypadá, že to fakt jako je hotový, jo? Mm-hmm. A že už se blíží to finále a že najednou fakt, co se předtím vymyslelo a rozřezalo, že už je fakt moc hezký, že to je krásný. Takže určitě radši kompletu. Mm-hmm. Mogul nebo kastrol? Ty vole, ani jedno. Dobrý. Tak co podle tebe? Kastrol rozhodně ne, nejsem blbej. Jako. Tak motorek si ještě. Dobrý. Tak jo. Java 350 nebo KTM Super Adventure 1290S? Java. A i když já nejsem milovník jako těch českých pekáčů a nějak mi úplně k srdci nepřirostly, tak ale tady v tom jako můžu tady porovnání, tím, že? Porovnání jako elektronika nebo surovost, která fungovala. Tak. Airbrush nebo ruční malba? Vždycky jsem byl spíš na tu ruční malbu, ale postupně třeba v kombinaci nějakou, když chceš vytvořit jakoby čistou grafiku, tak tam vlastně je lepší z technologických hledisek ten airbrush, mm-hmm. protože s ním opravdu tu čistou grafiku, tu plnou čistou plochu v jasný kontuře jedné barvy uděláš mnohem líp,
tím štětcem tam vždycky budeš mít, vždycky to bude jako vidět. A je otázka, jestli to je dobře nebo špatně. Takže já bych jako vždycky jsem šel tím štětcem. A dělal asi bych jsi ho, to sám? Něco jsem dělal sám, s něčím mi pomáhali kamarádi, protože... Tě u toho viděli a chtěli... Jednat. Radši, aby to dělal někdo jiný. Ne, je potom jako fakt toho, že já jako od nějakého měřítka už mi tam potom ta ruka trochu se klepe a už není tak jako dobrá, jak by tam zrovna v tu chvíli měla být. Takže jako do nějaké věci si přesně jako dělám sám, někde už potom potřebuji zase někoho ještě zdatnějšího a asi bych furt jako volil tu ruční malbu. Metzeler nebo Pirelli? Určitě Metzeler. Na co obouváš svoje motorky? Na Pirelli. To bych nikdy neudělal, ne. Jsem blbej. Ne, to Pirelli, ty vole. Se nechci zabít. Co dáš s tím teďkovi na Tigra? Hele, TKC 80 Continental je úplně jako nejlepší, ty mám rád. On je jako sice zase za chvilku svěde, protože když máš tu sezónu aktivnější, tak za jednu sezónu je zadek v háji, předek dá dvě většinou ty sezóny. A ty mám moc rád, já je sám používám rád, protože hezky vypadají. Tady ten jednoduchý špunt čtvercový, ten prostě to je taková jako klasika na té gumě, a takže ten mám, ty mám rád. Třeba. Co máš na svý motoguzi? Tam mám jí TKCčko vepředu, bejvalo tam i vzadu, ale letos mi ho zničil hřebík a chtěl jsem ho tam dát i dozadu, ale nějak zrovna nebyly, protože teď tady ten rok celý covidu a gumy nejsou. A zbyla na mě nějaká hajdanouka, asi ta Scott, teďkon jsem zapomněl to očíslování, ale v názvu tam má ještě jako Scott, si myslím, a to je dobrý, no. Obecně jako Haydenau jako takový mám rád. Drapák nebo slick? Teď mám spíš ten drapák. Trenky nebo slipy? Rozhodně trenky. Fuj, já jsem se lekla, u tady té otázky jsem se zapotila ve své přípravě, musím říct. Rock and roll nebo rychovka? Stárnu, no, taky trochu. Ty zvažuješ něco? Jako teďkon jsem třeba viděl ten film s Miloněm Čepelkou, o Miloňovi Čepelkovi z Jary Cimrmanu, tady ten herec a skladatel a spisovatel. A vlastně to jako on teďkon tam právě říkal, jak teďkon skládá třeba pro dechovku texty a zaznělo to tam. A vlastně jsem si říkal, jo, ty vole, a odbočím, jo, ale najednou jsem si uvědomil, tyjo, když jsem tam viděl ty záběry, jak on teda tam je na nějakém koncertě a jsou tam fakt jenom starý lidi. A tak jestli tady ten žánr vlastně jako... Nevymírá, no. Kdybys chtěl být průkopníkem, který ho začíná poslouchat a propagovat jako, a tak dále. Nebude to jednoduchý. Ne, tak ty si nevytváříš cesty, které by mohly být jednoduché. Ne, ale jenom jako jsem se nad tím takhle, já jsem takový citlivý, tak jsem se nad tím takhle jako zamýšlel a takže teďkon jako bych tu dechovku úplně jako už jenom je jí trochu líto, jo, a občas člověk má pomáhat, jo. Takže bych asi zvolil jí, aby jsem byl zajímavý. Dobře. Hele, větrník nebo věneček? Já jsem díky tomu, že jsem jako dost hubenej, tak já si můžu dovolit i ten větrník. Neděláš nich rozdíly. Pivo nebo víno? Pivo budu vždycky milovat. Plzeň nebo Kozel? Plzeň. Flat track nebo motocross? Já sám bych šel na ten flat track a chtěl bych zase příští sezónu si na ní zkusit vlíst, protože se tam ještě jako úplně nebojím. A ten motocross už jsem asi ve věku, kdy taková ta hranice toho strachu v tom sedle už s ní strašně špatně hejbu. A já jsem vždycky trochu měl problém s tím kontaktním sportem, kdy kontaktní jsou oba dva, když to ale na tom fletu jsou těch jistů je tam míň. A když bychom zůstali a bavili se tady o tom lokálním, tak máš tam pár jezdců, s kterýma se znáš. A třeba Ervína Krajčeviče, kterého jsme tady měli hostem. Přesně tak. A víš, že ten Ervín, on jako je nebezpečný, jo? To ne, že ne. Jo? Jakože soupeř, anebo jako jezdec? Obojí, no. On je jako kámoš je dobrý, já ho mám moc rád, ale jako byl jsem s ním jenom jednou cvičně, jenom podotýkám cvičně, a už jsem si říkal, hergot,
nebojí se toho, jo. A přesně jsem, ale je to furt taková míra tady toho závodění, kde ještě jako furt víš, že asi by mě tam úplně snad nezabil. Ale máš závodní ambice? Ne, asi myslím si, že ne. To jako, bude možná je to asi jo, no. Je to samozřejmě jako fajn něco jako vyhrávat, ale třeba můj problém je ten, že já se vůbec jako nedostanu na tu startovací dráhu. Například v tom flat tracku, který je motocyklu, co jsem jako dělal si minulý rok, předminulý, už ani nevím. A teď mi tam jako stojí ve skladu a má píchlou zadní gumu a já jsem to ještě tenhle ten rok nespravil. Jo. Mm-hmm. A já bych potřeboval, a já vím, že tam jako chci... Už ten design na té nádrži se mi úplně nelíbí, jo, a chtěl bych to změnit. Což adaptovat. Je ale fajn, protože vidíš, že máš dost práce na zakázkách. Jo, je to super, ale já vím, že dokovat ten design nezměním, takže já na tom nechci jet. Mě to prostě, já potřebuji, víš, já už jsem postižený tou prací, že já potřebuji jako dokonalý věci. Jo. Je to tak, že ti to reprezentuje? Tvojí práci najednou. Asi svým způsobem určitě, protože by se hned jako z toho dalo udělat nějaký hezký focení, který by bylo zajímavý a mohlo by vypadat skutečně pěkně, ale svým způsobem už nějaký vnitřní pocit, víš, jako teďkon tam si dávám dohromady, že jo, taky krosku z CR-ko 250 z 99. A prostě, jo, pořídil jsem jí, byla taková, jako byla, všechny tady ty krosky jsou prostě jako zdevastovaný, ona byla středně silně zdevastovaná. Dal jsem jako to nejnutnější dohromady teďkon, ale jsem si stejně říkal, je, ty vole, tak já ten rám hliníkový, já ho rozleštím. A leštím si tam ten rám po nocích teď a říkal jsem si, ty vole, já jsem vlastně letos vůbec nevěl, já jsem na tom jel jednou. Já si myslím, že tohle si říká spousta lidí. Jo, no já nevím. Že neví, ale víš, jako, jo, že toho třeba bývá docela dost. No ale potom se tam zastaví kamarádi a říkají, ty, zase jsem byl tamhle krosy. No tak to naštve, že jo. No a já jsem říkal, já mám už vyleštěný ten rám. A koukej, jak se v něm vidím, vole. Hele, máš čas na MotoGP nebo TT? Hele, TT se snažím. Aspoň, no. Mm-hmm. MotoGP mě tolik jako ani osobně ne nějak asi nerajcuje vysloveně. Už mi to, no. Takže holky nebo motorky? Jsme u toho rajcování, víš? Ano. Musíme se zase vrátit. Ale to TT je, přijde mi jako takový, i myslím si, že tam furt jako víc obdivu a vzhlížím k těm lidem, co to jezdí. A líbí se mi, asi dokážu se nacítit trošku do toho velkého dobrodružství, co tam zažívají. A takže to se snažím, jako, i když jako taky jako někdy na to moc čas nemám, ale aspoň to jako nějakým způsobem sledovat a to mě zajímá mnohem víc. No. Takže holky nebo motorky? Nebo byla to fakt otázka? No rozhodně jako holky, no. Dobrý. Klasické Porsche 911 no. Nebo Jaguar E-Type? Ne, jako Porsche se bude vždycky líp servisovat. Toho Jaguara. Pro tebe. Ne, to stejně, kdo to bude právě servisovat? Zase já. A ty jsi takovýhle pragmatik, jo. Velkej, už jo. Jako velkej. Žádný jako smění, nic podobného. Ale jo, jako já jsem snílek, to by ti žena říkala, jak já jsem snílek. Ale právě to potom jako cením, no. Líbí se mi to, že u toho E-Typu, když chceš dělat převodovku, tak musíš normálně vyřezat díru v podlaze, aby si se tam dostala a vyndala si. A takhle to ty Angláni mají trochu se vším, jo. Sice dál, za to horší cesta, evidentně. Jo. Spaní pod Širákem nebo spaní v hotelu? Ne, vždycky jako Širák. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Asi, pokud bych si měl odpočinout, tak asi na motorce. Jezdí tvoje žena na motorce? Ne, nejezdí. Takže bys jel sám? Jo, tak pro to odpočinout, jo. No, tohle já si nepustím. Kniha nebo filmy?
No, ty, já téměř nad každou otázkou hrozně tápu, viď? To já to natahuju hrozně. Hele, asi ty filmy, no. No. Kytara nebo bicí? Určitě kytara. Hodnej kluk nebo zlobivý kluk? Já jsem hodnej. H&M-ko nebo Gucci? To zrovna se mě kamarád teďkon naposledy ptal, když si vlastně, jestli si kupuju v oblečení, jsem mu říkal, ty vole, já vlastně vůbec nevím, kdy jsem si naposledy něco koupil. A v H&M-ku, ty vole, to jsem byl naposledy, to jsem byl ještě někdy před střední. No, takže já tady bych asi se ani to u jednoho... To svoje, že jo? No. A nebo sekáč, ty vole. Nebo že ti někdo něco donese, ty tak. Jsi furt dílně, že jo? Z dílny domů, z domu, ty jo, do dílny. Jo. Já jsem si všimla, že máš jako pomocnici nějakou v dílně. Že tam jo, je... čtyřnohou. Čtyřnohou, ano, chlupatou. Ano. Ta tam už je docela dlouho. Tak už ji tam necháváš, nebo... ne, jako... Takhle tam je taky dlouho, ale vlastně teďkon jí letos je 6 a zažila různý změny v těch dílnách, který jsem taky vystřídal. Kolik jsi jich měl? Já jsem počítala 5, je to možný, že tahle ta je 5. No, 5, 4, 4, 5, něco takového. A tak, to je taky... Jako, furt se to vyvíjí. Furt se to vyvíjí. A to je taky vždycky další důvod, když už člověk jako hledá nějaký prostor, takže se tam musí motocykly, hluk, smrá to tam, nesmí vadit to tam a musí tam být ideální prostor na venčení. Mm-hmm. To je další kritérium, které tam další, je. Další kritérium, díky Vilmě. No, a to je velká pomocnice. Jako, já jí mám v odštěně tady toho českého fouska, abych to uvedl na pravou míru. A tady toho českého fouska mám v odštěněte a vlastně vyrůstala se mnou v Budějovicích na dílně a to byly takový ty zajímavý momenty, kdy sbíráš hovno a najednou koukáš, to je ten šroubek, co jsem hledal. Ne. A to bylo ještě jako docela dobrý, ale jednou sbíráš hovno a hovno vole celý modrý. Říkám, ty vole, co to je? A ona si žrala tu gumovou rukavici modrou. To jsou docela kuriozity. Jo. Takže... Ne, jsi úplně výchovný. Ne, už to nežere. Dobře. Ale já jsem si všimla, že ona tam nemá pelíšek. Ona je celá taková mourovatá. Jo, teď jsem jí tam deku hodil. Ona je dílenecký pes. Ona je, umí chodit jako v těch tvrdých podmínkách. Jo. To je to, co na tom psově je jako fantastický, že tam řežeš prostě kovovou trubku, což je jako hluk, jedna věc, a druhá věc tam, že tam přesně jako lítají jiskry a ona pod něma sedí. A tak jako jí to vůbec nezajímá, že to jako kolem ní lítá. Ale potom tam člověk něco svařuje a ona se jde podívat, co to svařuje. A říká, ale Vilma, teďko ne, se nedívej, běž se projít, tak jako jde. A do toho to je ještě pes jako vítací, takže jako vždycky slyší nějaký motocykl, tak okamžitě jako jde vítat. Mm-hmm. A taky jsem jí jako venčil... Občas přesně, že jsme jako jezdili někde já na nějaký krosce nebo na nějakým enduro a ona si tak běhá, akorát ona, jak je ten ohař, tak ona má v té svý genetický schránce, že musí být první. Jo, takže vždycky je první pes a potom až jdu já. Ono to je i z toho, ona jak už tenkrát v tom středověku vždycky šel ten pes a ten fousek se používal na to, že právě vždycky jako vyčenichal tu zvěř a jenom ukázal, že tam je zvěř. Jo? A jak měl tu bambitku na tu jednu kuli, tak to tam přesně jako vyslal a tomu se nejvíc ten fousek používal. A potom byly zase jiný psy, který tu zvěř přinášeli a jenom ty chudí šlechtici přišli na to, že vlastně by to mohli skloubit všechno do jednoho psa a že ten pes to nejen vycítí, ale potom i přinese a vlastně neměli na živení těch různých dalších pejsků. A ona prostě musí být první. Jo. A tak to je občas jako sranda. Předpokládám, no. Že ji nevenčíš na vodítku. Ne, vodítko ani nevím, jestli nějaký mám teďko. No, ona je fakt jako dobrá, že i když jsme jako v Praze nebo v nějakém jiném městě, tak to zvládáme jako bez vodítka, že je jako na to poslušná. A občas jako dobře, tak teď včera jsme byli zrovna nahoře ve Slivenci, tam je vlastně taková zoologická se zvířaty
A tak, aby, když tam jsou ty různý další zvířata aby, a haranti, tak aby nebyla, tak jsem použil šálu, že jo, nebo něco jako použiješ, nebo mám kytarový kabel, viď, co přes toho psa takhle hodíš a ona potom to skoriguješ nějak. A takhle jako při tom venčení na tom stroji je to srandovní. Podle mě jako dokázala hrozně jako okoukat to, co tě na tom stroji baví. Mm-hmm. Takže ona vždycky, nebo když jdeš na nějaký cyklistický traily, tak ona je hrozně ráda běhá. Jo? A všechny ty skoky hrozně baví. Baví takový ty lopenky. A vždycky třeba přiběhne a zvedne si to na zadní, jo? Mm-hmm. Udělá jako takhle jako po zadním popohrábne si. Já mám pocit, jak kdyby to fakt jako nakoukala u těch motocyklů a přesně to, co mě na tom mopedu třeba jako baví. Třeba ti chce poradit, víš? Asi. Ale oni ty lopenky taky moc nejdou, protože ona jako taky přitom má náhon na 4, že jo? Ale taky jako jí to tam hodně klouže a občas se nedívá do výjezdu a vyjede někde jinde, jo? Jako chybuje, jo? Ale ty nemáš jenom psa, ale máš i včely, včelařinu, prosím tě, jak tě to tam doválo, zaválo? Hele, to od motocyklu, staveb motocyklu, je to jako čištění hlavy? Asi taky svým způsobem, ale ono, já nevím, přijde mi to, že v tom, já jsem to už jednou říkal, že já jsem takový citlivý, takže myslím si, že, a ono to asi každý nějak cítíme, že, no nikdo vlastně možná ne, že nějak, že tady jako v té Evropě nějak jako jsou teď ty témata hrozně jako otevřený, typu, globální oteplování, na co je budeme jezdit, jestli jako krosit v lese, nekrosit v lese, jestli kácet kůrovec, ty vole, tady vole, očkování, je toho prostě trilion, jako čím jsi prostě zaházená. A hledat v tom, co jestli být vegetarián, nebejt vegetarián, jak tomu světu jako pomoct, nebo ulehčit, nebo nějak tu vlastní existenci a to pobíhání tady prostě nějak. Takže já jsem nějak úplně ze dne na den si řekl, hele, já vlastně bych chtěl včely. Mm-hmm. Já vlastně já jako chci prostě včely a nějak jako jsem si to odůvodňoval tím, že prostě chci být jako trochu užitečný víc, než jsem užitečný teď pro nějaký zákazníky, kterým vytvářím jedinečný motocykl, ale chci být jako užitečný i trochu třeba pro tu planetu, kdybych to neměl znít jako klišé nějak. A tím nechci říct, že ty vole, já mám včely a hrozně jsem spasil svět, vůbec ne. Ale nějak jako sám před sebou si přesně, stejně jako nějaký vegetarián si může říct, hele, já prostě nebudu baštit to maso, protože chci prostě nějakým způsobem ty zvířata prostě chránit a tohle jako řešení, co mi přijde jako dobrý, tak já jsem si jako říkal, hele, já vlastně chci mít včely. Kolik jsi letos stočil medu? Ale žádnej. Ne. já jsem takový včelář, jako jednak furt jako začáteční. Ano. A přesto jako je ono pravda, že včelařil děda, ale odešel jako dřív, než jsem se to stačil nějak jako naučit a to jsem jako v té době jako myslel, jasně včely, vole, jako jo, jako jednou třeba někdy, ale sám jsem cítil, že to rozhodně nikdy nebude a ono najednou bum, potom to je. A takže jsem včelař začátečník. A druhák jsem měl teďkon včely a měli různý svý trápení, takže já jsem jim jako med nechával a říkal jsem jim, hele holky, tyve, pojďme to nějak řešit, to vaše trápení tady. Ono je to srandovní, protože to je zase jako další zvíře, nebo zvíře jako takový. A ono ti prostě další nic... Další vztah, že jo? Další vztah a hlavně vztah, který ti nic neřekne, že jo? Jako, ta žena sice, jako já jí většinou, že jo, jako chlap, každý jí prostě nerozumí, ale dá se my to aspoň... My většinou říkáme kódový takový signály, no. No, právě, přesně mluvím. Ale dá se jako to o tom něco nastudovat, to, o těch zvířatech sice taky a má, jako vždycky mezi náma jsou nějak někteří, že jo, krotitele šelem a ty lidi, co mluví se psy a podobně. Taky ty vzdělanější. Ano, ty vzdělanější v tom, tady v tom vztahu, ale je to prostě náročný, protože tam ten tvor ti neřekne, co ho zrovna jako trápí, bolí a co mu chybí, nebo co naopak jako se mu líbí, takže je to o tom ošahávání a přesně jako mi tam nějaký včelky odešly, do toho jsem si pořizoval nějaký nový včelky a to máš jako mladý oddělky, kterým prostě ten med jako nebereš. No. Mm-hmm. Takže já jelikož to dělám jenom proto, že mě to baví, tak tam prostě jako říkám, OK, tak letošní rok si ten čaj neosladím. No. Tak
Tak dobrý. Příště. A neposeru se z toho. Myslíš z toho medu? Ne, z toho aktu, že prostě jsem bez medu. Matěj, blížíme se k závěru, takovým tomu oficiálnímu, protože nás ještě čeká samozřejmě natočení bonusu, na který se strašně těším, protože mám tady na to vymyšlený pár dalších otázek. A opravdu v noci jsem nad tím strávila dost času. Nicméně je tady něco, co by si chtěl divákům sdělit, případně nějaká myšlenka tvoje? Já si jenom jako myslím, když s tebou tady takhle hovořím a jsem tady na té tvé platformě, za co ti děkuju, že jsem byl takhle pozván, tak asi jenom jako klopa přidávej, moje oblíbený. A občas jako jsem jako přesně jako můžeš nebát tady v Čechách kor, být trochu odlišnej, no, co se toho motocyklení týče. To si myslím, že se ti daří a myslím, že odvážný štěstím přeje, ačkoliv si někdy myslíme, že už je to opravdu dlouhá cesta, kterou jsme ušli. Ty už máš 9 let za sebou téhleté minimálně myšlenky a realizace. A jenom vytrvat, přeju ti hrozně moc štěstí a radosti v tom, co děláš, abys to měl stále to srdce, protože to je to nejdůležitější, který nás popohání. A ať se ti ve všech ohledech daří. Děkuji moc. A děkuji, že jsi přijal pozvání a vy ostatní, protože teďka končíme oficiální část, ale přichází bonusová část pro vás, kteří nás podporujete na Patreonu. Takže s některými z vás se loučím, mějte se krásně, děkuji, že nás posloucháte a s některým z vás se uvidím za chvilku. Tak jednu vypíchni, tak no, to už není tak těžký, abych ne? Něco neprokec, no tak, Ježíš, jsi v podcastu a teďka jsme v bonusovém dílu, takže už to jen tak nikdo neuslyší. Jo. A třeba se mi mnohem víc líbí ženský. V tu chvíli, jo? Hraješ kapela? Jo. V jaký? Jako kdyby někdo jako chcíp motorku a někdo jiný ho zastřelil. Už jsi někdy rozbil na motorce kvůli otočení za ženskou? Jo. Ale teďkon se mi to stalo v Praze málem. Kdo je tvůj idol? Idol?